163. výročí narození prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka si ve čtvrtek dopoledne přišli připomenout desítky lidí. Kytice a věnce k jeho soše u žluté školy položili zástupci města, Československé obce legionářské, Svazu bojovníků za svobodu a dalších organizací. Masaryk kdysi řekl, jak se věci mají a vždycky měly, vynikající individua měla, mají a budou mít ve všech oborech i v politice velký vliv. Síla jeho myšlenek nás oslovuje dodnes. A tak si znovu klademe onu otázku, čem je i nyní ukrytá jejich platnost. Ptáme se, zda jsou i v naší době aktuální. Jsem si vědom toho, že nedojdeme dokonalosti v poznání pravdy ani dokonalosti mravní. Samotná láska a úcta k pravdě nikoho neuživí. Potřebujeme však mít v našem životě určitou směrovku. Dnes opět stojíme na břehu řeky Dyje, abychom se společně poklotili památce této významné osobnosti novodobých českých dějin a zamysleli se nad jeho dílem.